my vás vítáme na letním mimořádném vydání našeho pořadu Kupé na střeše. Takže vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. Pavle, ty ses ohlásil velice brzy, já jsem tady měl jako tradičně rozmyšlenou takovou taneční krokovou variaci, nenechal jsi mi ji udělat, ale dnes už bohužel to zopakovat nelze, takže příště možná, až se uvidíme, tak si zase pro tebe něco připravím. Je to škoda, chtěl jsem tě přemlouvat, aby s námi předvedl, ale ještě než jsem tak učinil, tak už mi byla vystavena stopka, vidíte, opravdu život je někdy opravdu velice tedy obtížný a hlavně krutý, přísný a možná dokonce nemilosrdný. A stejně takový budeme i my dneska k našim hostům, čímž je nechci děsit tou první hostkou, což je něco, při čemž opravdu já krvácím, když přes pusu přenesu, nicméně už se stalo. Naší první hostkou je fotografka Beth Orten. Myslím, že už to funguje, Pavle. Ano. Dobrý den, ahoj. Dobrý večer. Mně to funguje dobře. Nevím, jestli jsi to mezi tím zase nevypnul. Beth, ty jsi fotografku původně, tedy módy, což ano. Už se vlastně tak trochu mění a to by mě vlastně zajímalo, kde se vlastně děje u fotografů, umělců kumštířů, protože ty patříš mezi kumštíře na rozdíl ode mě, ale společně s Karlem vlastně trošku vlastně tak nějak jako po lžičkách tady z toho šálku umění vlastně užíváte medicínu krásy. Hezky řečeno. Tak snažil jsem se. Nicméně, kde vlastně se stane ten moment, že člověka přestane bavit svět jako módního průmyslu a najednou začneš fotit různé obskurní lidi v obskurních prostředích, v obskurních pozicích? Prostředí tě začalo štvát, lidi tam nejsou férový, tam pravda, jsou to vlastně jako, všechno navoněná bída. Co? Kombinace určitý povrchnosti a nehloubky, nemožnost mělkost, prosát, by se dala říct. Jo, mělkost. Takže mě než spíš jakoby tenhle ten mělkej potůček nebo tůňka zajímá hluboká propast. Oceán. Dobře, není v tomto prostředí přesto někdo, kdo by tuhle hloubku vlastně měl v sobě obsaženou? Já bych toho rozhodně nerada generalizovala, že všichni lidi z módního průmyslu jsou hloupí a povrchní a cokoliv v tomhle smyslu. To zachránila jsem vlastně druhou půlku našeho pořadu. Teď jsem na to myslela. Zmínit. To v tu chvíli došlo. Takže vůbec, já jsem to vždycky vnímala tak, že tam je módní návrháři... opravdu hlubokých, zajímavých lidí s takovými příběhy. Třeba návrháři. Aha, tak. Návrháři. Pardon. No, čím se dostáváme vlastně tak trochu na začátek té otázky, tedy všechny z nich si vyčerpala, vyfotila a pak už tedy si šla ve svém životě dál, protože už tady kromě těchto hloubek, které jsme naznačili, už tě zbyly pouze mělčiny? Je to tak. No, už, já jsem cítila, že už se tam nemám kam dál osobně rozvíjet a tak jsem zvolila to méně limitující prostředí, kde nepotřebuju jakoby skrze tu fotku se definovat, nebo respektive v té fotce se definovat skrze to oblečení. Že to mi připadalo takový jako, mně se třeba děly situace, že jsem tam měla tu modelku v tom oblečení a teď jsme byli třeba v takový, jo, jako kdyby také za ní byla ta mlha a to. A teď já jsem často jako říkala, jo, to je dobrý, to je, a ještě kousek jako doleva, kdyby si mohla, ještě kousek a až v momentě, kdy byla z toho záběru pryč, tak mi to připadalo dobrý. Už se do něj nemohla vrátit, protože to byla tady na útesu té mělčiny. Tak. Rozumím, ale nicméně přesto to prostředí je lákavé, člověk vlastně může jim být uhranut, může vlastně nějakým způsobem třeba se pro něj stát návykovým, protože prostě má něco do sebe a tak dál. Ty jsi také studovala v Londýně, byla jsi také v New Yorku, dostala jsi se tam k zajímavým lidem, to znamená, že i co
jak se říká, v módě něco znamenají. Čili tady by člověk řekl, že vlastně by mohl v tomhletom prostředí vydržet déle než ty, nicméně se ti stala taková životní vlastně zajímavost, která tě přitáhla zpátky do Čech. Co se stalo? No, normálně jsem otěhotněla. Bylo 24 no, v Londýně. Ano, no, to je prostě věc, se kterou se musí každý vypořádat a holka... A ta móda, nemóda prostě, to, jako to v tu chvíli to nebylo úplně v módě a... Tak, takže... A teď mi řekni, jestli už v tu chvíli jsi byla v té fázi, kdy jsi řekla, tak teďka jako vlastně třeba tak týden předtím to módní prostředí chci opustit, nebo naopak vlastně, jestli tohle byl moment, který ti nějakým způsobem udělal, úplně vlastně přeformátoval jako předchozí plány. Já bych ještě možná to fakt jako, tak zase jako nemluvila o tom tak pejorativně, o tom módním prostředí. Nakonec trošku dáváš zpátečku. Ne, ale protože teď jsem, víš, jsem zaspomínala teď trošku. A vlastně mi došlo, že to byly jako moc hezký časy, já jsem se vrátila zpátky do Prahy a vlastně jsem se spojila se všema těma lidma, jakoby z té mojí generace, s různýma právě návrhářema z Umprumky a se šperkařema z Umprumky a to byly tak jako podobně v tu chvíli zoufalí lidi a potřebovali jsme spojit síly. Takže jsme spojili síly a myslím, že se nám to hezky podařilo. Pro spoustu třeba ze zde přítomných diváků nebo i posluchačů, pokud nás budou poslouchat, tak ve 24 by stát se rodičkou mohlo připadat jako příliš brzo. Tak mě zajímá, jak to teďka vnímáš z pohledu zpětně, jestli vlastně nemáš pocit, že tě třeba to mateřství připravilo o nějakou část kariéry v zahraničí, která mohla být zajímavá, mohla být někde úplně jinde. Ne, vůbec. Já jsem pyšná matka, mám 11letýho skvělýho syna doma. Díky tomu, že jsem se rozhodla to v té době, což se dost očekávalo, když jsem přišla tam na panu doktorovi, tak sestřička už mi tam jako podávala ten formulář, takový ten, že jako, to je přece jasný. Jasný co? No, jasný, že jako přece ve 24 letech takhle mladý holky v té době si jako nenechávají děti. Tak to bylo, taky dost na hraně, teda musím říct pro mě. A zároveň tam v té době jako přišla tehdy v tom Londýně taková velká nabídka pracovní. Ale prostě to osud chtěl jinak. A jako rozhodně bych teda na tom nic nevzala zpátky a neměnila. Jakým způsobem vlastně tohleto člověk jako teda přeformátovává svůj život? Protože v tu chvíli to jako vlastně si najednou tak jako vštípí do hlavy, no to je vlastně něco bezva, co teď jako vlastně chci, to možná trvá nějakou dobu, mezi tím dítko roste a možná třeba se necítí být úplně vítáno na světě. Jo, já si pamatuju, já jsem v té době kouřila a potom, co mi to, jsem to zjistila, tak jsem stála někde na ulici a dala jsem si cigaretu a teď jsem tam tak stála a říkala jsem si, co já budu dělat? To je fakt pecka, jo. Teď prostě v půlce studia na vysoké škole v Londýně. A šla kolem prostě taková holčička malá a jak mě viděla, tak začala dělat. A já jsem si říkala, tyjo, tak to je hustý, to vlastně jako, já teď budu muset být pak jako celý život vzor pro to dítě, protože ono cokoliv mě uvidí dělat, tak to bude dělat taky. Teď tato holčička mi to tady ukázala. A to mě vyděsilo třeba úplně ze všeho nejvíc. Jak to pak dopadlo s tímhletím? Jako s tím kouřením? Ne, s tím vzorem. S tím vzorem? Já myslím, že dobře. Můj syn má vlasy asi po ramena, odmítá se stříhat a tak, no. Tak. Já se teda taky odmítám stříhat, protože to naposled, když jsem to dělal, tak to vůbec nedopadlo dobře. Tak... Ale teda musím říct, že jsem k tomu, že jsi se naposledy stříhal před 5 lety, tak musíme konstatovat, že ti ta paruka moc neroste. Já mám extrémně pomalý růst nechtů a vlasů, takže, ale i vousů. Já jsem třeba holil naposled před tím naším posledním pořadem v říjnu. Ale je zajímavé, že to neplatí pro obočí, protože to jsi si holil taky. Ano, a to už od té doby vyrostlo. Já to vždycky beru celé komplet a vlastně mě už nesmírně obtěžuje, to odbočujem teda malinko, ale obtěžuje práce s tím holicím strojkem, takže já to beru takovým tím depilovacím krémem. Já si tím natřu celý obličej. Cukrová vata, to je třtina. Ne. Ne? Ne, jmenovalo se to opilka, myslím. Jo. Nebo depilka, teď nevím, ale... Já myslím, že spíš depilka. Tak
A měli takové legrační logo, měli tam lupenkovou pilku, tak asi vědí, co potom následuje. No a prostě mi to slezlo, takže od té doby, ale roste to pomalu. No. Je zajímavé, že z toho slézají i nechty. A to přesto, že na ně to nemusíš aplikovat. Je to tak, je to zajímavé. V tuhle tu chvíli se ovšem dostáváme k dalšímu bodu a to je vlastně tedy ten odchod od módní fotografie k tomu, že fotíš velmi často v přírodě, velmi často kuriózní postavy. Vlastně čím taková postava tě zaujme, že se rozhodneš a domluvíte se potom na focení? To vychází z nějaký takový jako připadá jako vnitřní energie toho člověka. To zní jako velký kliše, ale... Ano, je vnitřní energie člověka fotogenická, no, fotografovatelná? No jednoznačně. Já jsem přesvědčená o tom, že jestli něco dokážu, tak je to... Jako třeba některý ty lidi fotějí ty aury. No, tak já si myslím, že dokážu vyfotit vnitřní energii člověka. A jak ta energie vypadá na té fotce? To je jako s malbou, jo, prostě některé obrazy k ním jako přijdete a prostě s váma nic nedělají a nevíte proč. Mm-hmm. A k některým prostě přijdete a je tam jako něco, co jak kdyby to jako tepalo prostě, nebo jak kdyby to prostě vás to nějak tak jako chytne, jo. Dotaz, můžu? Jde o toho, kdo je na té fotografii zachycen, nebo o tu fotografii samu, to znamená o to, jak je ten dotyčný zachycen? Karle, to je skutečně fantastická otázka. Fantastická, si nemohla přát lepší. A mám pak hned navazující. Tak jo. Ty jsi to jako šachista vystavil na dva tahy. Takhle královský šachmat. Gambit. No tak uvidíme, jakou figurkou šachovou bylo taženo. Tak teď prosíme tedy odpověď. Tak já zkusím střelce. Rozhodně záleží na kombinaci fotografa a fotografovaného objektu. Kulišácká odpověď, ale já se na to teda rovnou zeptám, protože jak teda vybíráš své modely teda v této současné nové době takzvaně, to znamená ty hlubší. Nové době. Hlubší modely. Jako to, jdeš po ulici a teď ten člověk tě zaujme, tak za ním zajdeš. No jasně, a třeba dneska mě ohromně zaujala tady slečna barmanka jedna. Ještě jsem ji neoslovila. Mm-hmm. Ale to je prostě, to jsou takový ty věci mezi nebem a zemí, jak je člověk prostě neumí popsat a oni tam jako jsou. Jo? Mm-hmm. A prostě se na toho člověka podívám a něco tam vzplanu. Já to znám, já to totiž znám. Já no to právě, já to na vás vidím. No, takže já to dokážu jako představit, o tom se strašně těžko hovoří. Přesně, já nemám vůbec slova na to. No. Pocit. Těžko dát do slov. Takže kdyby tak třeba právě... se nabídl já, že na to focení... Ne, jenom tak skutečně, pojďme příkladem... K tomu příkladem. Ta malá partie víceméně celá směřovala. Ano. Si teďka skutečně, já myslím, že tady už já můžu ohlásit jdeme šach. Jdeme do šachu. No, ale teď tedy jde o to, jakým způsobem bude reagovat tedy protihráčka. Já myslím, že by to šlo. No, upřímně řečeno, takové vzplanutí jako pro barmanku jsem tam tedy necítil. Tak to je... Co tedy Karlovi chybí? No a právě necítil, jo? Jo, jsme u toho. Jo, prostě to se právě prostě... ne, to Karlovi tam nic nechybí, ale je to právě jakoby... Možná mu tam něco přebývá. Proti barmance rozhodně. My budeme muset počkat na 10. večerní. Jako kdyby to stáhla zpátky k té módě, jo, a ono to s tím nesouvisí, ale někde se to přeci jen pak propíše. No a teď, když se to propíše tedy? No ne, že jsem jako právě nechtěla být povrchní, ale pak právě jsem, jakože jsem se snažila právě naladit na Karla, ale pak jsem se prostě podívala na ty boty a ty ponožky a nějak, ale to právě jako... Není to příliš povrchní? No právě, říkám, že, ale já prostě mám zázemí v módě. V módě. Takže vlastně ty jsi vlastně ve své podstatě tedy povrchní osoba, která se snaží utéct z vlastního rybníku, ale jsi chycená tím rybářským prutem a jenom se čeká, jak dlouhý je vlastně vlasec, který tě tam potom přitáhne zpátky. Asi jsme k tomu nakonec došli, no. No, nedá se nic dělat, je mi to líto, to prostředí je ti zkrátka souzeno, takže tady právě boty a ponožky rozhodly Karle, že s focení pravděpodobně nic nebude. Já jsem ne, s tím smířený, já mám zase zázemí v pohodlí, takže prostě já bavlněnou ponožku nevyměním. Bavlna?
Je to bavlna, je to bavlna s trochu viskozy. To vypadalo právě tak jako tesilově, no, tak to mě trošku ne, rozvodilo. Tesilový je komplet zbytek. Jo, aha, no právě. Včetně obuvy, ale ponožky právě, ty no. Mám teda bavlna 80% viskoza 20% a trocha prachu na tom samozřejmě. To je dobrý poměr. A taky špetka života, že jo, co si budeme povídat. Dobrá, tak v tohle tu chvíli tedy znamená to, že vlastně ty vyžaduješ například nějaký speciální poznání se s těma lidma při tom focení, nebo vlastně naopak vůbec jenom necháš vlastně na ně zářit jejich energii a při té jí fotíš? Jakým způsobem to probíhá? Tak záleží to na možnosti konstelace, takže buď to třeba máme dlouhý telefonický rozhovor před tím, to je ideální, nebo i při tom osobním setkání a pak jakoby máme nějaký čas, kdy spolu, který tam spolu strávíme, než začne probíhat to samotné focení. Už ale tady s asistenty a s technikou. Jo, v podstatě. Jde mi o to, jakým způsobem ten rozhovor vedeš, jestli máš vlastně už nějaký mustr, co tě na těch lidech zajímá, čeho se chceš dobrat, nebo je to pokaždý nějak jinak, prostě zhruba se tak jako se tak krafe nějak a ono z toho něco vypadne. Jo, já myslím, že obecně lidi mají rádi, když se o ně zajímáte a pokládáte jim otázky. A oni se tím jako postupně otvírají, příjemné otázky teda. Takže oni tak jako se zájmem jako začnou vyprávět a vy nasloucháte, se zájmem nasloucháte. A no a to pak tak tu atmosféru postupně uvolní a pak ty lidi jsou schopní jako leccčeho. No a jakým způsobem se vlastně docílí to, že ten člověk se nějakým způsobem tváří? Já jsem si v tomhle tom uvědomil, že bych nemohl být asi fotografem, protože jako vlastně takový to hecování až vlastně sportovní trénink, coaching toho člověka, jakým způsobem vlastně má měnit své výrazy a tak dál, to si nedovedu představit, že bych dělal. Jak to probíhá? No, já mám takovou teorii, že každý člověk na světě je fotogenický. A bez ohledu tedy na svou zrůdnost. Naprosto. Často vlastně ta zrůdnost je zajímavá a nic mě vletlo do nosu akorát. Ne, to já jsem právě jenom. Mě právě bylo posuzováno. Moje zrůdnost, já jsem to zachytil a snažil jsem se nevypadat tak zrůdně, jako obvykle, ale no, ale to je zároveň jako právě to daleko zajímavější, jo? Že vlastně, no, tak. A co když má člověk nějak o sobě představu, že nějak vypadá fotogenicky třeba, ne? A vlastně v takovém stereotypu a ty se musíš pokusit odbourat ten stereotyp, aby ten člověk vlastně najednou před tou fotografií vypadal nějak jako jinak, nově, svěže a objevně. No já mám právě takovou, jako že si tak toho člověka furt jako otáčím, kdybych ho mohla mít na takovém jako otoční jako plošině a teď já mu jako říkám, ať se zkusí jako různě jako otočit a teď a jako vlastně ho zkoumám v přímém přenosu. A je mu to přitom příjemný? Někdy jim to moc není příjemný. A chceš, aby vypadali přirozeně nebo naopak nějak stylizovaně, že do nějaké ale polohy tlačíš? Ne, přirozeně neexistuje, to je nesmysl. No, když člověk spí, podle mě, tak vypadá, pak když nemá samozřejmě, tak jako Pavel, noční můry, tak se mi nedaří odchytit ani tady muchlapkou, ale skutečně, nebo potom mě ještě napadá, že když je člověk mrtvý, tak taky jako má vlastně takový přirozeně povolený obličej. To bychom se mohli zabývat definicí přirozenosti a toho se zdráhám. Takže já myslím, že neexistuje přirozenost. Já jenom tak jako hledám ten úhel, kde pak jako mi to najednou, to je jak když jako skládáte prostě nějaký jako puzzle a teď tam dáte ten poslední dílek a najednou mě to úplně jako zacvakne a zrovna jde to světlo správný a prostě se to stane v tu chvíli. A vím, že je to ono. Říká Betorten, my ti moc děkujeme. Já děkuju moc. Druhým hostem je modní návrhář, akademický malíř a Karel Gott českého modního průmyslu, Česlav Jaroš. Dobrý večer. Česlave, tak ten modní prostor, to prostředí, to tady dostalo strašnou čočku. Pojďme si říct, jak je to doopravdy. Já slovo modní zase tak úplně nemám rád, jako ve mně to budí trošku jako dojem nějaký pomíjivosti, jo. Já se zabývám spíš
oděvním designem, oděvní tvorbou, oděvním návrhářstvím. Ta módnost samozřejmě tam nějakou roli hraje, ale já nemám to slovo tak úplně nejradši. Mm. Já jsem si v přípravě na ten rozhovor s vámi přečetl, že vlastně jedním z úkolů je proměnit vztah českých mužů k oděvům vlastně od chalupáře a člověka, který chodí vlastně v maskáčích, sandálech a v lísce v muže, který se rád módně oblékne, podobně jako třeba my dva. Tak by mě zajímalo, jestli se v tom úsilí už podařilo, co si. A ten rozhovor byl pravděpodobně nějaký starší, si myslím, ne? To znamená, že úkol už je splněn. Já si myslím, že určitě, do určitý míry je splněný. Já jsem se obával, jestli není starší v tom smyslu, že už si to nemyslíte, že už je třeba může české nechat v té poloze. Ne, ten rozhovor byl v nějaký souvislosti s něčím, nevím už čím, ale pravděpodobně to opravdu bylo před nějakou dobou, protože už potom tak nepřemýšlím o tomhle tématu. No ale když potkáte muže, kteří zkrátka si rádi v Praze libují, aniž by byl pátek odpoledne, odjížděli na chatu prostě v takovém tom outdoorovém oblečení a jdou do práce, tak ještě vás to nějakým způsobem provokuje, nebo si říkáte, a tak když je jim v tom dobře, tak ať jdou? Ne, ona ta poslední doba toho, dejme tomu, roku a půl, to všechno tak jako trošku změnila ten způsob života, trošku to všechno tak jako steplákovělo a všechno je takový jako zjednodušený a je to takový všechno nějaký fast foodový a není to úplně styl, který mi je jako blízký, ale myslím, že ta poslední doba tomu trošku tak jako pomohla, že to postrčila takovým nesprávným směrem a že já si myslím, jako doufám, že to za nějakou dobu pomine a že se dostaneme zase do nějaký polohy, která je příhodnější a taková důstojnější. Je tady takový vzývaný mýtus první republiky, to se furt říká, že to byla doba, kdy se chlapi uměli obléknout a ženy jak by smet a tak dál. Nepřehání se to trochu? Já myslím, že ne, že to mělo takovou určitou, že to mělo takový punc jako noblesnosti a že to mělo určitou váhu, která tomu dodávala prostě takovou jako vážnost a myslím, že to bylo hrozně fajn doba, jo. Myslím, že to není nadnesený a že to je dobrý jako přirovnání. Vy máte také na starosti celou řadu různých uniform pro ČSA například, Československého aerolinky a celou řadu dalších různých vlastně institucí a tak dál. Tak pojďme si říct tak nějak příkladem, protože vy se v tomhletom relativně dost vyznáte, máte v tom velké srovnání. Jak je možné, že když my vlastně vyjedeme na těch dovolených, což už můžeme vlastně do zemí takzvaně jižně od Dunaje, no, bez ohledu na předchozí komunistickou zkušenost, tak prostě ty uniformované složky těmto nějak jako sekne. Jo. A když se kdekoliv člověk vlastně dostane na sever od Dunaje a na východ od Vltavy, tak to jsou prostě strašní šupáci prostě v Tesilu. Jo. V čem to je? Já vám řeknu svůj dojem, jo, jako já se zabývám tvorbou stejnokrvu, to je jako moje taková jako profesní hobby, i když dělám to poměrně dlouho a oblík jsem vlastně skoro všechny možný ČSA a já nevím, český pojišťovny, všechny hotely, lesy České republiky, advokátní komory a nevím, koho všeho možný, takže mnoho a mnoho, možná i desítek tisíc lidí. A já si myslím, že to je taková určitá psychologie, která je specifická pro nás, protože jako uniforma stejnokroj, který prostě před revolucí za komunismu prostě byl něco jako hrozně negativního. Prostě kdo byl v uniformě, tak byl, buď to byl policajt, nebo to byl voják a v podstatě to byl nějaký otrav. Nebo to byl komanč. Něco, to bylo něco takového prostě. Takže stejnokroj s čelenkou. Takže ta uniforma prostě měla takový jako podtext prostě něčeho negativního, co ty lidi jako neradi nosili a bylo to něco hrozně otravného a v podstatě potupného. Hmm. A to nějak jako psychologicky jako zůstalo v podvědomí těch nositelů
A není tam taková ta... Hrdost. Ta hrdost jako příslušnost k nějaký firmě, k nějaký společnosti, k nějaký organizaci. Už třeba od dětství, že by, já nevím, jako v Anglii mají děti v stejnokroje, prostě v různých univerzitách a v nějakých prestižních školách jsou hrdí na to, že to můžou nosit. U nás je to prostě něco, co ten nositel má nerad, jo? Co se otravně, ještě ke všemu to dostává zadarmo. Jo? A to je úplně to nejhorší. A musí to nosit, prostě, to je prostě hrozně blbej pocit pro toho člověka, proto už jako preventivně to má nerad a proto ani v tom nechce vypadat dobře. Takže je to tak, že kdybychom vzali například městského policistu ze Vsetína například, slékli ho z té poměrně nehezké uniformy, které nosí a přemístili ho, teleportovali ho třeba, aby to pro ně bylo jednoduché, do Itálie a tam svlékli nějakého karabiníka, sundali mu ty krásné kožené holínky a navlíkli tohletoho městského policistu ze Vsetína do té uniformy toho karabiníka, tak, že by vypadalo stejně blbě, jako když měl na sobě tu uniformu v tom Vsetíně, že prostě zkazil by tu uniformu. Já si myslím, že bohužel ano. Tu slušivou uniformu. Já myslím, že bohužel ano, protože to je otázka psychiky. Ne toho člověka jako takový, je to otázka myšlení. Takže tomu se ale podaří, jako nedá vlastně pomoct, ne? Je to tak, nebo nějakou to se změní, generačně se to změní určitě. Vy jste přišel do našeho pořadu s představou, že se jedná o rozhlasový pořad. Jo, jo. Vzhledem k tomu, že jste zjistil, že na vás lidi budou i koukat, tak jste chtěl se otočit na patě a odejít. Já jsem přijel rovnou z letiště, že jo? Což je, takže takhle jste přicestoval? Jo, jo, přesně. No, ale řekněte mi, tak vy máte taky... ledvinku, kraťasu, mokasínu bez ponožek. My tady vidíme zase mokasínu s ponožkou. Čili jste v tomhletom tedy, řekněme, takovým progresivnějším hráčem na modním poli? Ježišmarja, já si myslím, že já vůbec nejsem hráčem na modním poli, to za prvé. Ale vy jste tady jako oba dva vysoko jako nasadili laťku svými dvěma outfity, takže se cítím trošku takový, že jsem jako pod... Ne. Takový podčlověk. Já chci jenom doplnit, že jste mě inspiroval, já si teda koupím hnědou ledvinku a tím doplním ten svůj komplet. Pozor! Dovedeš si to, Pavle, představit? No právě, že dovedu. Se zlatým zipem. Ale zajímalo mě, Česlave, bylo by do tohoto kompletu, byla by tam vhodná hnědá ledvinka, nebo byste to něčím trošku prosvítil? Mě celý ten komplet nějak připomíná, evokuje to... ve mně v oblečení zaměstnanců dopravního podniku hlavního města Prahy, speciálně v metru. Ano, ano, v 80. letech. V 80. letech, takže bych to spíš doplnil nějakou červenou brigadírkou nebo něčím takovým. No, že bych se stal takovým kapitánem divadla. Hezké, to mě zajímá. No nicméně je také moderní, já si toho všímám ve městě, opravdu velmi často zkracují se nohavice, aby vylezly různé legrační ponožky. Nebylo by lepší to oživit i v tomto případě? Ne, já myslím, že tenhle komplet, tenhle outfit je dokonale to dotažený. Jo. Jo, je to úplně ono. Děkuji, moje ponožky vlastně, jsou strašně málo legrační. Je to sako na dva knoflíky, jo, ze špicfazonu, fiškrét, oděvní závody, trenčínce, ještě klasika, takže to je, myslím, přesně ono. A je to pozná znalec. Je to 100% tesil. Je to nezničitelné sako, jo, to vás, nejenom sako, teda i ty kaloty, to je nezničitelný komplet. Ano. To je trvale udržitelná móda v doslovném slovo smyslu. Ale to se ani nemačka. To vám potvrzuji, já to vždycky zmuchlám jako spacák do takového váčku, pak to odevřu, ono se to nafoukne. Je to v podstatě jako takový ten samoskládací stán. No. Tak, čili, ale pojďme se dostat také dál. Vy jste navrhoval také stejnokroje pro tu slavnou tramvaj T3 Coupé. Jo, to bylo moc fajn. To bylo moc fajn, i když mi to přijde, že tam trošku ten mužský a ženský vlastně stejnokroj k sobě trošku neladí. Proč myslíte? No, protože ten ženský mi přijde takový letuškovský, kdežto ten chlapecký nebo mužský nemá sako, má vlastně jenom košily, přijde mi, že mu musí být zima. Ne, máte pravdu, to má, on má sako, které nenosí. Který asi nenosí, ale tam je sako, který je zapomínaný ke krku, že jo, to je takový ten styl toho saka se stojákem, říká s tomu, buď to Nehru nebo Gandhi, že jo, a ano. K tomu je brigadírka. A pravděpodobně ty pánové to nenosejí. To sako, v tom je ten problém. Tomu se říká ustrojová nekázeň.
To říkáte nádherně. Ustrojované kázeň. Ano. Což platí zejména u policii České republiky, kteří vás nesmí, prosím pěkně, legitimovat, pokud nemají na hlavě čepici. To taky ano. Ano, takže kdybyste měli takového policistu před sebou, vraťte ho zpátky do vozu a řekněte mu, že je to ustrojová nekázeň. Že není kompletně ustrošen. Ustrošen, nejste ustrošen. No, která z vlastně uniform nebo takových běžných oděvů, právě takových to stejnokrojů vás nejvíce provokuje, že se opravdu tam je už potřeba několik dekád to změnit? No, tak to jsou třeba, já nevím, dopravní podniky hlavního města Prahy. To jsou podle mě takový elektrikáři, kteří jako vlastně tak mají celou dobu, jsou připraveni, že se ta tramvaj rozbije a oni začnou vlastně jí spravovat. Já nevím, co to je. Mě třeba překvapilo, že vlastně ty oděvní součásti, speciálně třeba u těch pánských zaměstnanců dopravních podniků, je obrovský jako obchodní artikl, protože to se jako načerno prodává. A vlastně ten, kdo si to koupí, tak může jezdit na černo potom po několik let, protože v té bundě vlastně ho nikdo nelegitimuje. Bohužel jste teda terčem posměchu vlastně celého veřejnosti v té nepadnoucí bundě, ale za tu úsporu to asi stojí. Já jsem slyšel, že dopravní podnik dokonce zvažoval, že by to prodával jako merkantýly, jako merchandising, že vlastně byste si třeba v muzeu na vozovně Střešovice mohli tu bundu koupit za 3700 korun. Aby se to vyplatilo. A platila by vám ale pouze jeden rok, takže je to vlastně taková 3D tramvajenka. Vy jste byl teď v cizině v Řecku. Mm-hmm. Jsou nějaké letošní trendy plážové módy? Trendy plážové módy? Plavky, tedy se hodí se plavky? Určitě. Spíš upnuté, spíš taková jakoby vlastně... Ty dávky spíš upnuté, ty pánské spíš takové uvolněnější. Není to diskriminace vlastně? Ne, vůbec ne. Není to sexismus? Ne, vůbec ne. Že chlapi, kteří se stydí za své tělo, tak se zakryjí balonovitou vlastně plavkovinou, kdežto ženy vlastně jsou povinny to ukazovat? Myslím, že by to takhle mělo být, že to je správně. Jo, už jste ze staré školy. Jo, určitě. A hlavně tam dominují florální motivy, takové ty hodně květinové, havajské vzory a tak podobně. Mm-hmm. No. Tak. I na těch plavkách? Jo, určitě. Preferujete spíš u mužů tedy, jako řekněme, takový ten trenkový střih, nebo spíš tedy máte rád zařízknuté, elastické, takzvané kulehrysky? Tam záleží na tom, jak je ta postava prostorově výrazná. No a je tam nějaká úměra tady, čím větší tím, prostorová výraznost, tím menší plavky? Ne, čím větší, tím větší. Jasně. A čím menší, tím menší, no, abych to viděl. Pojďme se ještě vrátit k jedné zajímavosti, a to je udržitelná plážová moda, a to je nuda pláž. Jste vy vlastně příznivcem této módy? Nějak to nepreferuju, ani jsem si nějak nevšiml, že by ještě existovaly nuda pláže, nevím. Myslím, že existují. Otázka, jestli jste na ně zašel. Ne, kdybyste na ně zašel, tak byste zjistil, že existují. Nezašel. Ani jsem je nepotkal nikde. Podle mě ale móda se projevuje i na nuda pláží. A to samozřejmě jako úpravou toho zbytku toho těla. Vlastně. Tam jako vím, že na nuda pláží je největší jako prohřešek, když má někdo jako bílý proužky. Jo? Že to je jako hrozný handicap, a že ano, to kouká jako z opovržení. To se jako nuda plavky a nuda se nedoporučují. On to je takový opravdu, tak to je takzvaně přespolní vtip. Mám tak bujnou fantazii a představivost, že jsem Pavle se úplně... Tak, Česlave, je tady něco, co v poslední době vás opravdu nadchlo, že se to jako povedlo, ať už je to nějaký současný modní trend, nebo prostě nějaká ozbrojená, uniformovaná složka? Líbily se mi taláry, kteří měli, který dělala Libina Rochová, a byl to myslím ústavní soud. Takže u ústavního soudu, až budeme souzeni. Tak ty se mi líbily. Tak tam jsou podařené taláry. Ty se mi líbily, V čem se tak povedli? V jednoduchosti. Takový splývavý, ne? Jo, většinou, no.
dalo by se v nich i fotit možná. Nebo se v nich převlékat do plavek. Pavle, ty víš, a to je takový tvůj jazykový rébus, já jsem to opět zapomněl, jak se jmenuje ten kus oděvu, pod kterým se dá svlékat a oblékat do plavek. No Česlave, vy jako pamětník byste to měl vidět, to je vlastně taková otázka na vás. Je to taková druhá maturita. Je to český vynález, vozilo se to k rybníkům, je to častokrát takové jakoby froté, třeba froté, z takové pružné hmoty. A má to gumu kolem krku. Takový plavecký talár, jak se to jmenuje? No tomu se dozískalo to jméno podle svého objevitele, je to skutečně v Jugoslávii, v Jugině se s tím udělalo spousta slávy, začali to kopírovat východní Němci i Maďaři. Dokonce v Burdě vyšel na to střih. To si Je to opravdu vynikající vynález, skvěle se v tom převléká, nepotřebujete kabinku, dá se v tom zajít i na záchod. Pavel nás bude ještě chvilku napínat, já si totiž také nemohu vzpomenout. A ty je Pavel Polně teď také. Že je to tak, že bych to zapomněl. Ne, nikoliv to nezapomenu nikdy. Je to, prosím vás, prosím pěkně, teď si to zapamatujte, je to takzvaný šebík. Šebík, jako šebík. Podobně jako ten fotograf. Je to, ano, ale to je šebík, pozor na to, tohle to je šebík. Já jsem si splet s šemíkem, malinko to zkombinoval. Je to šebík a je to tahle ta vlastně zbalitelná převleková kabinka, do které se zároveň osušíte a zároveň i na ní můžete být. Já si to pamatuju. Můžete v tom i stanovat, dokonce to má nahoře i ten otvor na ucházející dým od ohýnku. A proč se to takhle jmenuje? Je to podle jména objevitele. Vynálezce v tomto případě. Hm? Jistý pan docent Šebík. Filolog. A rybář. Tak, já doufám, že alespoň toto poznání si odnášíte z našeho dnešního 88. dílu. Já bych velice rád poděkoval našim hostům. Bet Orten. Česlavu Jaroši. Karlu Kraut-Gartnero. A Pavlu Pláteníko. Celému týmu a vám všem hrdinům dnešní noci, kteří jste přišli a opravdu s naším velkým obdivem vydrželi až do teď. Mějte se krásně a krásný, mnohem lepší zbytek léta. Dobrou noc.